Milí přátelé, obyvatelé a příznivci města Ústí nad Labem, dovolte mi, abych vám v závěru letošního roku popřála co nejvíce štěstí, pohody a zdraví pro rok 2018. Do roku 2018 vstupujeme se schváleným rozpočtem a i nadále se budeme snažit co nejlépe hospodařit s prostředky, které máme k dispozici. Naším cílem je město nezadlužovat, ale naopak snižovat dluhy, které byly v minulosti pořízeny. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozvala na novoroční ohňostroj, který bude 1. ledna na Střekovském nábřeží od 18 hodin. Poslechnout si k němu můžete doprovodnou hudbu, kterou si naladíte na stanici Hit Radio. Přeji vám krásný novoroční zážitek a celý nový rok.